Takže čau lidi, vítejte u nového videa a je tady zase váš zapomenutý youtuber Alan, samozřejmě. Vydám zase video z DOS, samozřejmě s Honzou. Čau lidi! No a přidali tady jako docela dost updateů, takže jdeme prostě hrát. Jo. No tak pojď něco udělej, já jsem tohle hrozně dlouho nehrál. Tak. Celkově Roblox jsem hrozně dlouho nehrál. Jdeme sem, pojď. Kam? Tady? Nevím, kde seš. Tady za tebou. No? A tady. No jo. Jo. Tak pojď. Tak. No takže tohle asi odehráme. Co jsi dělali, že se tam bude? No já no. No a dám ti radu, ale ne. Když je tam ta příšera, tak prostě udělá ps a nesmí se jakože otáčet jenom takhle. Musí se podívat i dolů a nahoru. Já vím. Tak, dobrý. Prostě úplně takhle třeba. No jdeme. Já jsem dal sprintit, no, tak já jsem zapomněl. Dáme. Schválně do jaký level se teď dostávám. Tak. Ne. Skřínky. Kde seš? Výborný. Kde seš? Tady. Jak to je v pohodě? Výborný, skřínky. Tady nic není. Ale jako můžem. Tak co to je skříně, buď rád. Nádhera. Druhá. Jo, tohle. Moje všechno. Já mám 10 zatím. Já mám 145. Hele, další kůzla. Co to je bylo za dveře? Tady to kliky. To je tuhle čola. Co je? Tam jsou dveře. Ne, nejsou normálně, ty vole. Nezapomeňte nám dát like, subscribe a užijte si video. Jdu sám. Mám dveře. Počkej, tady ještě něco je. Kolik? Tady bude ta. Tady je úplný hovno. No. No tak je volně. Jako zatím mám to něco dobře, zatím jsme nikoho nepotkali. Ok, trošku, to už. Čekaj. Hele. Hej. Dík za kojiny. Myslím, že je čornou, kámo, takzvaně. Tady nic. Ty vám healy. I tady jsou healy, když tak se potom můžeme vrátit. No, to nevím, ale ok. Kamo, Aspoň něco chci tady volat. jsi moc pomalej. Jdeme sám. Jsme... Ty... Nekopí se! Já jsem proto náplast rovnou. Ok, ale nečum na tu příšeru. Jako v minulém videu, jak se věčel. Nečem na to příšeru. Jo. Jako. Hele! No, to se nemůžu vzít. Piči. Nečum na ní, kurva. A tak vole, jak mám pro ní? Počkej, čum na mě, jo, nikam nechoď. Prostě takhle choď dozadu a potom se takhle nějak otoč. No vidíš, že to šlo. Dobrý, ty vole. Tam máme štěstí. Já to absolutně nemám, takže nemám. Kurva, ty vole. Honzo, vy zase budeme počítat, kolikrát řekl kurva za video. Ach jo, no, asi jo. Já už se to nepamatuju. Kurva. Co to? Nic není. Vykám! Světla! Dělej! Já jsem schovaný. Až ti řeknu, že tak vidím pryč. Hovno vidím. No já taky právě. Dobrý. Kde seš? Kde jsi ty? No, já jsem v té další místnosti. 8. Já jsem ve 14. už. Kamo, co? Kde jsi? Ve 14. místnosti! Čekej na mě. No tak dělej. Ale kam jsi šel? Tam bude taková místnost. Jo, konečně. Kurva. Další kurva. Honzo, tak to je dobré, no.
Ach jo. No, tady má píče. Takže dobrý. Kurva, dvakrát. Čo, vole, já nic nevidím. Ježiši, to je tady ta místnost. A protože tady to má, vole. Nebude tady baterka, prosím, ať je tady baterka. Sítělna! Konečně. Pojď sem. Tak tady si to hasnu. Tady. Tady mám truhlu. Počkej. Nemám klíč. Tady nemá klíku. A tady je zase. Jak tam vidíte? Truhla. Blikaj. Co? Počkej, tady nic. Si myslím. Já mám jako 21. To bliká nebo ne? Já to nepoznám. Já mám špatný grafiky. Nebliká. Kurva. Jsi schovaný? Jo. Ještě ne. Teď. Jsem profesionál v tomhle. Víš jak? Tady nic. Hele, kolmy. Tady hasnu. Tam dolů nejdu. Tohle jsou fejkový nebo jaký? Já nevím. Počkej. No, nechoď dolů. Já nevím. 25, počkej, 25 a 24. Ty se mi děláš prdel. Kolikátce jsme? No právě, že to nevím, ale musím se vrátit. Ty vole, děláš se mě prdel. Co je? Tam na posledních 2 dveřích není číslování. Tak jedný zkus, já mám málo životu. Tak ty vole byly špatný. Já se to vidím. Já jsem to viděl. Takže vidím, mám málo HP. Čum, kurva! Nečum. Nečum na mě, ty debil, kokote, vole. Kurde. Co to je? Kurva, já mám málo. Mám extrémně málo. Dobrý. Yes, nápast. Tak pohodeme. Ty vole, já vidím úplně debilně. Vítali. Ty vole! Neblikalo nic. Nic neblikalo. Hej, co ti ty oči udělají? Kurva. Jsi schovaný? Ne. Dobrý. Kurva. Co to je, ale 30. dveře. Malova, jsem mrtvej. No, Ale co to je? hele. Já bych tě mohl oživit, ale to nejde, to je za několik robuxů, to je za 30, vole. Já nemám 30. To. Já si myslím, že to bude konec videa a čus, pozdrav. Čus.